kdy snažili skrýt svá chodidla, protože ste se stydli za vzhled svých necht. Nebo jste možná pestali nosiť sandály, chodiť do bazénu nebo dokonce chodiť na boso uvnitř v dní, zápachu nebo za žloutlým nechtéme. Pokud se vám to die, vste, že tato situace je častejší, než se zdá. Problém je v tom, že mnoho lidí ví, že tyto příznaky sami odezní. Včin pípat se však plísena, pokud nejsou správně léčeny, dále tiše rozvíjejí a ohrožují nejen vzhled necht, ale i zdraví pokožky na nohou. A práv proto jsem se rozhodla zajistit více o produktu Skinatrin. Skinatrin je produkt, který přitahuje zájem mnoha lidí hledajících alternativu, která by jim pomohla v boji proti plísním na nohou a nechtek. Podle výrobce bylo jeho složení vyvinuto tak, aby působilo přímo na postižené místo, pomáhalo zmírňovat příznaky a podporovalo regeneraci pokožky a necht. Mezi nejčastejší příznaky spojené s plísenmi patí pretrvávající sudný, olupování kaže, praskání, podráždný, zarudnutí a zmny vzhledu necht, které mohou stluštit, skehnout a nažoutnout. Podle dostupných informací Skinatrin kombinuje složky známé svými antimykotickými, sklidňujícími a regeneračními vlastnostmi. Tato kombinace může pomoci zmírnit nepohodlí se psobené plísenmi a také přispět k postupné obnou postižené oblasti. Mnoho uživatel uvádí, že po pravidelném používání přípravku zaznamenali postupné zlepšení vzhledu necht a kaže a také výrazné snížení sudný a nepohodlí na denní bázi. Je však důležité zdraznit, že výsledky nejsou pro každého stejné. Každý organismus má své vlastní charakteristiky a faktory, jakou je stupeň infekce, doba vývoje problému a frekvence používání, mohou výsledky přímo ovlivnit. Pokud se tedy rozhodnete vyzkoušet Skinatrin, ujist se, že striktně dodržujete pokyny výrobce a dodržujete pravidelnost při aplikaci. Slednost je obvykle jedním z nejdůležitějších faktor pro dosažení dobrých výsledků. Dôležité varování je také na míst, kvůli zvýšené poptávce po produktu se objevilo kolik nabídek na neoficiálních webových stránkách. Abyste se vyhnuli problémem a zajistili si originální produkt, doporučuje se nakupovat pouze na oficiálních webových stránkách. Pokud hledáte alternativu, která vám pomůže obnovit zdraví vašich nohou a necht, Skinatrin může být zajímavou možností, o které se dozvíte více. Doufám, že vám toto video pomohlo objasnit vaše pochybnosti. Pokud se vám tento obsah líbil, zanechte komentář, podelte se o své zkušenosti a pokračujte v sledování kanálu pro další recenze a informace o zdraví a pohod.